Dobré odpoledne. Dnešní webinář není zaměřen tak úplně na online výuku, i když samozřejmě se jí dotýká. S Miloslavem Hubatkou se budeme věnovat tomu, jakým způsobem vést školu. V průběhu krize, před nějakou krizí, která může přijít, i když nechtěli bychom si to přivolávat, a také v následném přechodovém období. Myslím si, že velmi důležité je být připraven. Je to tak? Dobrý den, pane Hubatko. Dobrý den, děkuji za pozvání a souhlasím, je dobré být připraven, i když v těch krizových věcech nikdy nebudete vždycky připraveni na všechno, ale určitá pravidla, která lze využít. Tak, my si ukážeme to, jakým způsobem případně zvládnout příležitosti, které nám taková krize může přinést, anebo eliminovat rizika. Vy jste působil dlouhou dobu jako ředitel školy, jako zástupce, tedy ve vedení. Aktuálně se zabýváte manažerským vzděláváním, posunem týmů a vůbec rozvojem osobností, potenciálu dětí i dospělých. Co vám konkrétně chybělo třeba ve vaší pedagogické praxi? Protože vím, že teď řešíte to, co třeba právě jste neměl v té době? V podstatě, když jsem byl ředitel a byl jsem hozen tak trochu do vody, člověk řešil spoustu problémů systémových, ale i na úrovni těch lidských vztahů a koncepčních věcí. A někdy mi chyběly opravdu kvalitní rady specifické pro školství a já jsem využíval takové svoje mentory, kteří byli spíš z biznisu, z majitele firem, takový ti top manažeři, a zjistil jsem, že jsou tam určité shodné prvky a učil jsem se od nich, ale bylo potřeba to vždycky ohnout do toho školního prostředí. A já vlastně v tuto chvíli se pomáhám ředitelům některé manažerské systémové věci, které jsou univerzálně platné, aplikovat v tom školním prostředí, které má svoje specifika, a jsou to v podstatě věci, které by mě tenkrát byly užitečné, a já se snažím pomáhat ředitelům, aby oni měli tyhle informace nyní, když se dostanou do situací, kdy je to žádoucí. A v době vaší praxe jste už krizi zažil. A konkrétně se jednalo o povodně. Podíváme se možná na prezentaci, kterou jste pro nás připravil. Poprosím o sdílení obrazovky a budeme pokračovat v rozhovoru. Asi budete souhlasit s vašimi zkušenostmi, že v podstatě není tak podstatné, jaká je to krize, kterou probíháme právě, zda se jedná o koronavirus, anebo třeba právě ty nešťastné povodně. Co jste zažil vy kolem milénia v tom roce 2002 a dál? Takových těch krizí drobných v těch školách je nespočet, je to každodenní chleba, nicméně v té době opravdu, to bylo poprvé v roce 2002, kdy ty povodně na Znojemsku byly významné, byly nové. Tenkrát si pamatuju, že jsme nastupovali do škol někdy na konci srpna, zavolali nám a do 2 hodin byl nástup a začali jsme budovat evakuační centrum. A ty shodné prvky byly v jednom. Bylo to rychlé, bylo to nečekané, nebyly žádné zkušenosti a v podstatě se věci řešily ad hoc a spíš intuitivně. A když se objevila situace kolem koronaviru, tak okamžitě se mi to vybavilo, kdy to bylo stejný. Nová situace, věci, na které nás nikdo nepřipravoval, spousta emocí. A teďka ty ředitelé byli hozeni doslova na hodinu do vody a museli plavat a přitom ty prvky byly velice, velice podobné, ba někdy dokonce shodné. A když přišlo právě nařízení vlády v tom, že vlastně zavírají školy, tak já jsem v té době seděl na Uherském Hradišťku u klientky, u paní ředitelky malé školy. Řešili jsme tam nějaké systémové koncepční věci a ona, jí to přišlo na telefon jako zpráva a ona říká, no tak se na to podívám. Říkám, ne, okamžitě začněte jednat, protože teď to půjde velmi, ale velmi rychle. A bude to plný emocí, rodiče, teď je to plnou médií, takže přerušme naše jednání, paní ředitelko, okamžitě dejte zprávu na web, informujte svoje učitelky ve výuce, okamžitě zavolejte starostovi, že už to máte pod kontrolou, jestli má pro vás nějaké informace, instrukce, pan starosta byl někde odjet taky na nějakém jednání. A v podstatě během 20 minut paní ředitelka dala informace na web, oznámila učitelům, dětem, ty samozřejmě s velkým jásotem, že ho to uvítali. To bylo někdy kolem po 10. hodině, kolem 10:30. Hned se objevily další informace kolem sociálních aspektů a tak dále, takže dali jsme tam další informace na weby. Říkám, okamžitě vytiskněte, dejte to na dveře školy, na družinu, všude.
za 2 hodiny, bylo po 12. hodině, přijeli, byla to malá škola, 100 dětí, přijeli všichni rodiče a za 2 hodiny byla škola prázdná. No, prostě bylo vidět, jak to jde velice rychle, v momentě, kdyby paní ředitelka otálela, už by potom jenom doháněla a byla pod obrovským tlakem, časovým presem, v tomto okamžiku to běželo jak po másle, ona za 2 hodiny, za 2,5 hodiny měla prázdnou školu a už seděla se svýma učitelkama a už plánovala další postupy, šlo to velice pěkně. A to je právě to, že tyhle situace, které se nám objevují, nás nikdo nepřipravoval, vždycky je to trošičku jinak a ty paralely tam jsou. A ty schody jsou v tom, že jde o zdraví, jde o děti, jde o něco a tam okamžitě vstupují silné emoce a v tu chvíli rychlé, věcné a takové rázné řešení jsou vždycky jakoby výhodou. A v těch kritických časech jsem vypozoroval takové schodné prvky, s kterými můžeme vždycky, skoro vždycky počítat. Za prvé, ty změny jdou strašně rychle, ty informace jdou za prvé nečekaně a rychle za sebou. A bohužel někdy můžou být i protichůdny, nebo nejsou kompletní. Takže ten ředitel potom musí rychle, operativně, rychle jednat, reagovat, dávat informace ven, měnit situace. Současné systémy, které v té době byly, nebudou fungovat. To znamená, jako šáhnout do nějakých kuchařek, do nějakých osvědčených strategií a přepnout se do jiného módu, není to tak úplně jasné, protože vždycky je to trošku jinak. A tím pádem vzniká třetí oblast komunikační zmatky. Vždycky. Takže kvalita a dostatek informací včas je alfa omega, na který to stojí. Tak a jak ty informace dostat? Předpokládám, že velmi významnou, zásadní roli hrají informační komunikační technologie. Ostatně my jsme se mnoha návodům věnovali i v průběhu našich webinářů projektu SIPO. Co říkají vaše zkušenosti? Protože vy máte k dispozici takový mini průzkum, konzultoval jste s několika desítkami škol s vedením a víme, že někde to zafungovalo, někde byli připraveni, někde využívají technologie a tam, kde tolik efektivně technologie nevyužívají, asi trochu plavali. Tak povězte. Určitě funguje několik takových zásad. První, nesázet na jednu kartu, čili vsadit, jo, dám to na dveře školy, oni si to rodiče seženou, neseženou. Dát to i na sociální média, opravdu web školy je alfa omega, je to výkladní skříň, dát to i bohužel v té papírové analogické podobě, včas dát to na vědomí zřizovateli, co se děje, aby nebyl jakoby neinformován, že to zase komplikuje situaci. Školy třeba i když mají averzi nebo nedůvěru k sociálním médiím, není problém založit facebookovou stránku nebo nějakou twitterovou jenom na tuhle krizi, pak zase už se může zrušit. A opravdu i taková ta klasika, ty dear maily, takový ten přímý informační kanál rodičům do telefonu, do mailu je dobře. Čím více těch kanálů máte, tím máte větší šanci, že ta penetrace bude větší, to znamená oslovíte více lidí naraz a správně. A ještě jedna zásada, ty komunikace musí dovnitř, čili prvně informovat svoje lidi, svoje zaměstnance, svůj vnitřní tým a pak teprve to pustit ven. Jakmile to otočíte, zase pak pravá ruka neví, co dělá levá a už se to komplikuje. Já vidím úplně jasné spojitosti s krizovou komunikací mediální, kterou já jsem teda ve svém životě profesním řešila už několikrát a je to opravdu o té včasnosti, proaktivitě, správnosti a také přehlednosti informací. My jsme se bavili o tom, že některé školy využívaly infografiky, opravdu těch informací uvedly spíše méně než více, nezahltily a bylo to vždycky lepší, je to tak. Jednoduchosti je krása, další zásada, jednoduché, věcné a pozor, já tomu nazývám taková ta dojmologie ověřená fakta. Tak, já bych s dovolením doplnila zase své sousloví nebo heslo, které používám v praxi, v komunikaci a v PR. Data, fakta, čísla, příběh a emoce. A opravdu v tomto případě, ať už to jsou pozitivní nebo negativní věci, spíše tady ta stručnost a přehlednost. Prosím, pojďme pokročit ve vaší prezentaci. Takže to byly ty komunikační zmatky. Další věc, na kterou se můžete spolehnout, bude minimální podpora zhora. To není kritika vedení a podobně, ale prostě on má jiné starosti. Očekávat, že nám někdo dá hotový scénář, není. A když už přijde, přijde s nějakým časovým zpožděním, takže opravdu primárně spoléhat na sebe a potom teprve na to vnější. A další věc, která se tam vždycky objeví, začne selhávat lidský faktor.
V podstatě, jestliže v tom systému je něco nezdravého, tak začne se to drolit. Ať jsou to jednotlivci, lidé, že se lžou z různých důvodů, a nebo pokud ten systém má nějaké slabiny, tak v tu chvíli se to projeví. Je to dost těžká zatěžkávací zkouška. Já jsem přemýšlela o naší přípravě, když jsme se bavili o tématu, a vy jste říkal, že mnohdy se takový nějaký lídr v podstatě vyvine nebo objeví až v průběhu té krize. Je to vždycky tak, anebo už když přijímám jako ředitel školy zaměstnance, jsou tam nějaká specifika, nějaké povahové rysy a vlastnosti, které určují toho člověka do postavy budoucího lídra třeba? Nebo fakt je to v té krizi, že charaktery se projeví naplno? Lidové řečení říká, v nouzi poznáš přítele, čili opravdu ty charaktery a ty systémy se projeví pod tím tlakem, pod tou zátěží se to projeví v té krystalické podobě. Takže tam, kde ty ředitelé tušili, že to úplně není to pravý ověchový, tak teď měli jistotu, že se jim to potvrdilo. Tam, kde o tom nevěděli a byly to slabé stránky, tak se to zase nějakým způsobem provalilo ven, ať už na úrovni systému nebo těch jednotlivců. Já sám, když jsem přijímal nové lidi, tak jsem se vždycky snažil, já vím, že to je trošku neetický, ale snažil jsem se vyvinout na ně určitý psychologický tlak, abych věděl, jak se mi zachovají pod zátěží. To, že je to hodný člověk, ale v momentě, kdy se mi sesype v těch klíčových okamžicích, není moc užitečný. A ať už jde do agrese, nebo jde do nějaké, jako, že se opravdu tu agresi otočí dovnitř, čili selže, tak v tu chvíli nemám na něj spolehnutí. A naopak zase se ale dělo to, že spousta lidí pod tím tlakem se projevili jako charaktery, jako velice schopní lidé a byli velmi užiteční. Takže někdy to bylo překvapení a někdy to bylo potvrzení toho, co člověk spíše intuitivně cítil, ale teď se to projevilo. Mm-hmm. Pojďme pokročit v té prezentaci. Vy tam máte konkrétní ještě rady, opatření, návody a ty klíčové oblasti, co jsou důležité, které musíme obsáhnout, když chceme uspět anebo zvládnout jakoukoliv krizi. Je to poměrně jednoduché. Tady si myslím, že ředitelům neřeknu nic, co by nevěděli, ale v podstatě se vyplácí. Za prvé, když je to v systému, jakési ad hoc řešení, nesystematické kroky, takovéto tikání, co mě zrovna napadne, se nevyplácí. Jakmile to je v systému, má to nějakou štábní kulturu, má to nějaký proces, tak tohle právě prověří tu schopnost toho systému. Druhá věc, vždycky tam vstupuje lidský faktor. Jo, takže takové ty komunikačně psychologické faktory se tam objeví a já s nimi musím počítat. Čím více eliminují ten negativní vliv, tak tím to mám snažší, nicméně nejde to vynulovat vždycky a počítat s tím, že prostě, hele, přes lidi já dosahuju všechny cíle, přes lidi já všechny věci uvádím do procesu a ten lidský faktor je zásadní, takže se na něj zaměřuju. No a pak se tady ukazují ty funkční strategie, ty konkrétní kroky, ty algoritmy a já tady vlastně použiju tu paralelu. Když jsem v roce 2009 jsme se dostali do těch povodní, tak člověk to řešil ad hoc a ukázalo se spousta věcí nefunkčních, ale ukázalo se, co je nutné. Když jsme se do těch situací dostali znovu, nevím, teď to byl rok 2005-2006, to bylo z jara, tak v tu chvíli už jsme přesně věděli, teď to, tohle nepočká a my jsme během 2 hodin byli strašně rychle schopní reagovat, všechno to zorganizovat, v podstatě 800 dětí rozdat rodičům, všechno v klidu, protože už jsme věděli, kde to bude. Už jsem věděl, na koho se obrátit a věděl jsem přesně, co nepočká a co hlavně je důležité. A to je ta strategie, jo? Ten konkrétní krok, který je. A pokud tohle ten ředitel má, takže ne, že by se zbavil problému, ale eliminuje na nějakou rozumnou míru. Můžu se zeptat u té strategie, jak u vás přesně potom vypadala? Byla to jedna A4 nebo několik porad s pedagogy, s kolegy? A co si máme představit pod tou ideální strategií? Opravdu vemte si jednou A4 pár bodů a první bylo, kdo co má na starosti, takže já to tam budu za chvilku ukazovat, ale v podstatě konkrétní lidi, konkrétní úkoly, konkrétní, ten člověk pak zodpovídal za konkrétní postupy. A v tu chvíli každý ví, co má dělat. A v tom okamžiku to jelo. Nehledejme v tom nic nějakého složitého, směrnici na 20 stran, ne, jeden blbej algoritmus, kdy opravdu každý ví, co má dělat a udělá to včíl, jak říkáme na Moravě. A v tu chvíli to běží. Tak pojďme dál. Pojďme dál. Jakoby, co další důležitá věc, nastavit si priority.
To znamená, osvědčilo se to, kdy ten ředitel ví prvně, co udělat, jak jsem říkal. Každý za to zodpovídá, ale co počká, co ne. A já tady doporučuji takové 4 body. První, nastavit si scénáře na všechny možné situace. To znamená opravdu, když se stane A, uděláme B. Jo? Když nastane B, uděláme tohle. Nemůžeme dohlednout všechny konce, nicméně ty lidé jsou schopní, spousta má už nějaké zkušenosti s jinými věcmi, tím pádem dokáží předvídat, co se může stát, a ta škola tak v tu chvíli i to vedení nastavuje scénáře pro ty ostatní, a když ta situace nastane, oni sahají už po konkrétním scénáři, maximálně dolaďují detaily a okamžitě se to uvádí do praxe. Abych tyhle instrukce, postupy uvedl do života, potřebuji mít komunikační systémy, jak už jsem říkal, směrem dovnitř, prvně informovat svoje lidi, svůj tým, a aby měli správné informace všichni včas a stejné, to je důležité. No a pak je teprve pouštím směrem ven přes ty komunikační kanály k těm rodičům, klientům, dětem a tak dále. To, co jsme teď říkali, ty funkční systémy, strategie, já si ty věci ověřuju a opravdu v jednoduchosti je krása, já takzvaně optimalizuji a bez emocí opravdu nekompromisně odřezávám všechno, co nefunguje, co zdržuje a co to komplikuje, naopak posiluji to, co se okamžitě osvědčilo, co je užitečné. A tady ten pragmatismus je velmi důležitý. No a to mi vlastně dává tu špičku pyramidy, to jsou ty koncepční strategie a v tu chvíli mně vzniká jakýsi zjednodušený postup, který potom klonují a aplikují na další situace. Když půjdeme teď do konkrétní kazuistiky, tak co podle vás aktuálně za dobu těch posledních 2,5 měsíců školy nejčastěji podceňovaly, respektive školy, jejich vedení a případně potom pedagogický sbor? Já teď budu trošičku protivnej, ale myslím si, že to, co jsem avizoval na začátku, vstupují do toho lidský faktory a spousta emocí. A prostě na tohle není v tuto chvíli za prvé čas a za druhé to neuvěřitelně zamlžuje a komplikuje. Já vím, že nejsme stroje a tak dále, ale já dám příklad. Já tady vždycky uvádím takovou jakoby paralelu. Jo? Sedíme, máme před sebou sklenici a je napůl plná nebo napůl prázdná. Jo? Optimisté říkají napůl plná a pesimisté, ty pragmatici, ne, je napůl prázdná. Kdo má pravdu? To jsou jenom naše paradigmata, to jsou naše pravdy, ale ta realita je trošičku někde jinde. Čili není ani napůl prázdná, není ani napůl plná, to je pravda toho každého. Pro mě v tu chvíli jako manažera něco tam chybí, obsah není kompletní, takže v tu chvíli se ptám, potřebuji ho doplnit, ano nebo ne? Ano, potřebuji. Kdo to doplní? Mám ho čím? Mám kým? Mám na to prostředky? Kde je seženu? Prostě v tu chvíli už se dostávám do těch konkrétních realizačních kroků. Čili já odřezávám tady ty emoce, jestli je to dobrý a špatný a jestli mě to teda ne dojmologie, já se opírám o skutečná fakta. Potřebuji doplnit, mám to, nemám to. A ty školy, které se přepnuly tady do toho zjednodušeného pragmatického módu, dokázaly poměrně rychleji proplout těmi rozbouřenými vodami, ty, které se začaly ztrácet v takových ty dojmologii, těch pocitech a jestli to a ono. Víte, i v krizi platí pořád legislativa, i v krizi pořád platí základní pravidla a tohle to nikdo nezrušil. A jakmile se sklouzneme tady do toho, tak vstupujeme na pohyblivé písky nějaké pocitu a to nedopadne nikdy dobře. Vy jste u tohoto příkladu nebo zde u této problematiky zmiňoval formativní hodnocení. Je to trošku podobné, pojďte vysvětlit opět tu paralelu. Takže zase objevila se například, že začala domácí výuka, onlineová výuka a podobně, samozřejmě to generuje spoustu problémů, to je normální. A v tu chvíli přišel příslib z ministerstva školství, nějaký úpis, aby školy přepli se do toho formativního hodnocení, že ho doporučuje jak ministerstvo, Česká školní inspekce a tak dále. To je v pořádku. A teď si vezmu do roli, jsem ředitel školy, a já se na to dívám tím pragmatickým pohledem. A já mám takové dvě zásady. První, nesmím ublížit. Jo, nesmím toho žáka poškodit. A druhá zásada je, pracuji s tím nejlepším, co mám, čili se snažím podat co nejlepší výsledek s tím, co mám k dispozici. V tu chvíli se na toto doporučení zhora dívám skepticky a říkám si, tak jo, v
formativní hodnocení je fajn, s tím nemám problém, ale mám na to připravené systémy? Ne, nemám. Mám na to proškolení všechny učitele? No, jenom má skupina tím prošla a nemáme to všichni a hlavně nemáme to stejně. Mám tedy dostatek dat, abych mohl to formativní hodnocení, což není nějaké slovní hodnocení, to není dojmologie, to zase je poměrně exaktní a má to svý pravidla. Jsem schopen ho uvést do života v té aspoň dostatečné kvalitě? Ne, nejsem. Tak do toho nejdu. Takže zůstaneme u klasiky, u slovního hodnocení, nebo nehodnotíme vůbec, to už je to tom, co se domluvím s těmi svými kolegy, ale nepouštím se do experimentování s dětma, nepouštím se do změny systému za procesu v největší krizi. To jsou všechno ohrožující věci a já se prostě raději držím při zemi, ale způsobím paradoxně méně škod sobě i těm druhým a tohle je ta věc, kdy ty školy opravdu zodpovědně se postavili byť rozumné výzvy. Ano, je to potom výzva do budoucna, aha, takže formativní hodnocení je trend, určitě se to budeme, takže od září si to dáme jako prioritu, proženu si lidi, nastavím si do systému, dám si k tomu dostatečné vzdělávání a vyzkoušíme si to na nečisto. Ale pokud nemám tyhle věci, nebudu experimentovat s dětma a paradoxně ani ne se svýma učitelama. A když opustíme formativní hodnocení, přestože je v poslední době velmi diskutované, tak předpokládám, že to samé platí třeba pro zavádění a využívání nových nástrojů informačních komunikačních technologií. Přesně tak. Právě potom v praxi jsem viděl, když škola najednou začala v půlce té onlineové výuky migrovat na nové systémy. Samozřejmě, než odladíte muchy, než odladíte detaily, musíte ty lidi nějak aspoň základně proškolit. Prostě migrovat v půlce je někdy větší ohrožení, než pracovat se systémem, který možná není úplně ta největší hitparáda, neumí úplně všechno, ale používáme ho všichni, používáme ho stejně, jsou na něj zvyklí rodiče, jsou na něj zvyklí žáci. Zase je to menší zlo. Takže když potom začaly ty školy nekoncepčně dělat, takže se klidně stalo, že žák jednu hodinu pracoval v jednom systému, v druhém, v třetí hodinu ve čtvrtém, v pátým to nefungovalo vůbec. Tohle komplikovalo život jak rodičům, tak těm studentům a paradoxně potom i těm učitelům. Takže zase jsme u toho takového toho zodpovědného pragmatického přístupu, kdy méně, ale dobře je lepší než nějaké top technologie za každou cenu, ale v neověřeném módu. Vy ve své anotaci k tomuto webináři uvádíte, že mnohdy je ještě náročnější zvládnout přechodné nebo přechodové období než tu samotnou krizi. Jestli můžete i toto vysvětlit a tuším, že i v prezentaci dál se k tomu dostaneme, můžeme tedy pokročit i s tou prezentací. Přesně tak. Dochází totiž k jedné věci. A to je zase paralela s těma povodněma nebo s těma extrémníma situacemi, kterými se někdy to vedení dostává. Ten ředitel to nestrhá sám. Čím větší škola, tím potřebuje větší podporný tým a potřebuje tam lidi, na které se může spolehnout. Takže jsou tam dva znaky. Za prvé, ten ředitel si vytváří, já tady mám název elitní tým, ale ty názvy bývají různě, to už jenom terminologie. Zkrátka jsou to lidé, kteří mu tvoří ten nejužší pomocný a poradní sbor a jsou tam určité shodné znaky a zase je tam i paralela s tím krizovým vedením třeba v té době povodní. První problém nastavuje zavést, překlopit se do toho krizového režimu, ale druhý malér je vrátit se zpátky do normálu. Představa, že ta škola se vrátí kliknutím data 25. do normálního režimu, to není pravda. Ty lidé mají někteří, a to je ten psychologický, ten aspekt lidský, velký problém se vrátit do normálního režimu. Tím pádem nastává různě dlouhé takové přechodné období, než se ta škola zase stabilizuje. A je to tady. Některý žáci se vrátí rychle zase k normálu a běžným zaběhaným zvyklostem, někteří ne. Někteří si opravdu odvykli. A tohle je i na úrovni těch žáků nebo rodin, ale tohle je i na úrovni jednotlivých učitelů. Někteří se hodně špatně budou vracet do zaběhaných zvyklostí a naopak nic, jako dvakrát nestoupíte do stejné řeky, ta škola po té krizi už nebude stejná. Vzniknou nové nároky, nové požadavky, něco se stalo. A s tímhle faktorem ten ředitel musí pracovat. Takže já tady doporučuji mít takzvaný elitní tým, kde jsou nějaké parametry. První, já potřebuju lidi, kteří jsou spolehliví, jsou velmi důslední, kvalitní, ale pozor, jsou i důvěrní. Ona ta nevynášení informací,
nedělání zmatků kolem sebe, jen protože chci být důležitý, tak pouštím nějaký neověřený fakta. To jsou strašně rizikový faktory, čili spolehliví, zodpovědní, ale i důvěrní lidé. Lidé, kteří jsou velmi užiteční, mají nějakou odbornost. Není problém, já jsem tam měl třeba školníka, jo, lidi, který jsem nutně potřeboval k tomu, aby ta škola v tom nouzovém režimu jela na plný obrátky. A běžně ten skupina má několik lidí, říká se tak 7, 10 je ideál a tak dále. Musí ty lidé být schopni pracovat v týmu, čili nějaká týmovost, kooperace, spolupráce tam je nutná. Vysoká míra lojality vůči škole jako systému, ale i vůči vám jako vedení. Ten člověk může mít výborné schopnosti, ale pokud není lojální, je příliš velkým rizikem. Ta lojalita, já vím, že to vypadá jako nedůležitá věc, ne, je velmi zásadní. Ty lidé jsou užiteční, když mají nějaký koncepční strategický myšlení. Jsou schopni právě předvídat, schopni avizovat možné situace, které nastávají, ale současně oni vždycky hledají řešení. To znamená, oni budou přemýšlet, jak to udělat, jak to vyřešit. A ne furt jenom ta problémová nemoc, no to je problém, no to vím z nich, já potřebuju řešení. A další aspekt tam je poslední psychická odolnost. Ten tlak na ty lidi bude enormní a může být výborný odborník a podobně, ale někteří lidé to neunesou. Prostě psychicky to nezvládnou, ten dlouhodobou zátěž. A já tady mluvím o takzvaném riziku 7-21. Prvních 7 dní je totiž nějaká euforie. Ty lidi jedou a prostě je to takový. Vemte si paralelu s tím koronavirem. Jo? Prvních 7 dní lidi tleskali záchranářům na balkonech a podobně. Jo? To je taková ta euforie. Vydržíme, zvládnete, je to plná sociální síť a tak dále. Po 7 dnech tady ta euforie opadne a nastane takové první ochlazení. A další krize nastupuje tak někdy po těch 21 dnech, kdy ty lidi, jak už ten nouzový režim trvá trošku díl, tak mají chuť se vracet zpátky do těch zaběhaných věcí a začnou tlačit na ten návrat. Zase to v té koronakrizi bylo, kdy ty lidi už začali brblat a už chceme ven a už to je moc, už je to dlouho. To je přesně ono. A to jsou druhý mezníky, kdy to je a tyhle lidé musí tuhle oblast zvládnout, tady ty přechodové rituály, tady tohle, a současně musí unést i velký tlak na sebe v právě rychle se měnící situace, velká kritičnost zvenku. Není to úplně pro každého. Dobrá zpráva je, když si takovej tým tenhle ředitel pod tím tlakem vytvořil a prověřil průzkum bojem, tak v tom okamžiku má velice dobrý střední management do budoucna a ty školy, které tuhle elitní skupinu nerozpustili, naopak ji využívali dál, tak zase na tom dost dlouho profitovali, protože vlastně měli velice funkční jádro, které bylo schopné kdykoliv zase se přiklopit do toho módu funkčního a i případně toho kritického. A když se v takovém týmu objeví někdo, kdo tu situaci prostě z nějakého důvodu nezvládl, tak co dělat v roli ředitele či toho vedoucího? Jak se s ním případně rozloučit? Jak nepochybit? Jak ho nedostat do nějaké nepříjemné situace? Děkuju, to je velice důležitá věc. Prostě ten člověk to nedává třeba fyzicky, ze zdravotních důvodů, anebo opravdu ten tlak je příliš velký, nebo jak jste viděli ty fotky, oni sami mají třeba doma problém, tak v tu chvíli ty priority se otočí. Ten člověk, poděkovat mu za tu práci, rozhodně ho neostrakizovat, rozhodně neschazovat, naopak docenit jeho dosavadní přínosy, ale současně mu dát příležitost odejít, jak se říká, se ctí a nehodnotit toho člověka. Rozhodně tam nesmí být nic, co by ho ohrozilo. To znamená nějak ho nesrážet a nedeklasovat. Jo? Naopak, jo? Prostě ne, děkujeme za vaši dosavadní spolupráci, ale už to zvládneme bez vás. Jo? Dobrý, v pohodě, jsme v pohodě, obě strany v klidu. Tady ten lidský a férový přístup je hrozně důležitý. Férový přístup a asi předpokládám opět jasně, věcně, stručně, logicky. A zase fakta. Jo? Ano, pojďme prosím pokročit, omlouvám se, že vás trošičku tak to posunu. Co se tedy těm ředitelům bude vyplácet a co můžou využít? Za prvé zvýšená spolupráce, prostě ten tým prověří tu elitní skupinu, komunikační věci a podobně, čili ta zvýšená spolupráce, kooperace a komunikace musí být častěji. Takže klidně online porady, k online maily, ty lidi musí chodit na ty úřední maily a čisto být pořád ve obraze, a kooperovat, komunikovat. Jo? Takže to je první podmínka.
zdůraznit ty priority, co je důležité, co není, co počká, co naopak je nezbytné, a to, že si to v tu chvíli myslí jinak, je nepodstatné, ten tým musí držet. Ano, každý to dělá trošku po svým, každý je prioritu má jinak, každý je trošičku osobnost, nicméně držíme jako tým jednu brázdu. Tohle je velice důležité. Já tomu říkám koncepčně a realizačně sjednocený tým, který má stejnou prioritu. Důležité je ten rozbor rizik. Opravdu se zkusit předvídat, co může se zkomplikovat, co se s prominutím může pokazit, jo? Tak ty Murphyho zákony, a pokusit se co nejvíce případech na to připravit. Jasně, že to neodladíme vždycky ve všem, ale čím víc jim dáme, tím budeme mít klidnější spaní, ale také budeme schopni rychleji, pružněji reagovat právě na ty krizové situace. K tomu mě může pomoct hodně dobrá infografika. Jednoduchosti je krása, jednoduché věcné věci. Jedna tabulka, jedno schémátko je lepší než pětistránkový elaborát. To nikdo nečte. Čili opravdu ty školy, kde třeba mají dobrý grafiky, výtvarníky, udělali to zajímavým nápaditým způsobem, ten rodič klikne na mobil okamžitě a v jednom obrázku, v jedné myšlenkové mapě nebo v něčem vidí všechny podstatné informace, tak to je úplně velký přínos. No to jsou právě ty detaily, které zdánlivé banality způsobují docela zásadní posuny. Zaměření na detail v podstatě platí jedno. Říkám, že v detailu je ukrytý ďábel. Takže mezi těma školama není rozdíl. Mají stejné podmínky, stejnou legislativu. No, mezi těma školama by neměl být rozdíl. Rozdíl je v tom, že ty úspěšné školy nepodceňovaly detaily a to, co ta zdánlivá maličkost, kterou si odladili v té přípravě a v té realizaci, je potom s tím časovým odstupem posouvá úplně někam jinam proti třeba jiným školám nebo konkurenčním školám, protože ta zdánlivá banalita maličkost v dlouhodobém časovém horizontu způsobuje zásadní posuny. No a k tomu, aby mi to celé fungovalo, potřebuju tu komunikaci, jak jsem už dneska říkal, dovnitř i ven. A když ty kanály jsou funkční, jsou fungující a v podstatě sledované, a ta infografika mi to zjednoduše, tak celý se mi to točí a já jsem schopen pružně a rychle reagovat právě i na ty nenadálé změny. Takže když bych to úplně zhrnul do nějakého takového rezime, vytvořit ten elitní tým, opravdu, aby ty klíčoví lidi měl jste na ně kontakt, ten ředitel, aby je okamžitě oslovil a ty lidi přesně věděli, co se od nich čeká, co mají dělat a také to hned dělali. Byly připraveny krizové scénáře, to znamená nezačít to vymýšlet a začít improvizovat, ale sahat po už osvědčených, ověřených kavkách, scénářích a jenom maximálně dělat drobné korekční kroky, dělat drobné jakové vylepšení, aby to fungovalo. Mít dobře nastavený komunikační systémy, a už znova opakuju, obosměrně a prověřený a neustále je prověřovat a vylepšovat. Takže i takový ty klasický, já vím, že máme sociální sítě podobně, ale on prostě dobře rozeslaný, kvalitní infomail je taky dobrá věc, takže ten ředitel je nachystaný na tyto alternativy. Tady právě školy, které měly třeba takové ty elektronické, žákovské, jo, tady ty systémy, tak okamžitě oni se přepnuli do toho B módu a jelo to dál velice funkčně a nezpůsobili sobě ani rodičům nějaké větší komplikace. No a poslední aspekt je tady ta psychologická podpora, pomoc, počítat tady s těmi problémy, že ty lidi budou pod tlakem, že budou se lhávat, že nebude všechno ideální a v podstatě zakomponovat tady tyhle ty aspekty právě do těch krizových scénářů a nepodceňovat je. To je faktor zásadní. Já jsem ráda, že vy spolupracujete také s Národním pedagogickým institutem i s projektem SIPO v minulosti a zde bych zmínila, že v každém kraji pro pedagogy i pro ředitele, primárně pro ředitele škol a vedení, jsou zřízena pracoviště s odbornými krajskými metodiky a na ně se vy ředitele můžete obracet. Těch aktivit, které projekt SIPO nabízí, je mnoho a já zde také si dovolím říct jednu osobní zkušenost, právě když bylo vyhlášeno zavření škol, tak jsem zrovna byla jako lektorka na mediálním tréninku pro ředitele škol a pro vedení škol v Královéhradeckém kraji. Zažila jsem teda taky v praxi to, co se
co byste tady popisoval, jakým způsobem to probíhalo, jak okamžitě ředitelé museli reagovat. Troufám si říci, že to zvládli skvěle a měla jsem radost, že potom i zůstali ještě na tom našem semináři. Takže s dovolením i připomínka odborných krajských metodiků projektu SIPO jako takového. Já bych chtěla popřát nám všem, abychom se do dalších krizí ideálně nedostávali. A pokud to přijde nějakým vlivem třeba ze zhora, když to tak řeknu, tak abychom na ty krize byli připraveni. Určitě, abychom si v nich uměli hledat i spíše ty příležitosti a vytěžit je a abychom zvládali i ta rizika. Poprosím ještě vás o nějaké doporučení anebo stručný závěr poselství. Děkuju, vy jste mi teďka docela nahrála, jo? Teď běží velká diskuze v médiích. Bude druhá vlna, nebude druhá vlna. Je to jedno, to jsou ty emoce. Já se na tu druhou vlnu připravím. V tu chvíli mám funkční scénáře, mám postupy, informuju lidi a jestli přijde v srpnu, v září nebo vůbec, je už potom sekundární věc, protože já jsem na ní připravený. Ano, asi nebudu připravený na všechny možnosti, ale budu schopen právě po zkušenostech z letošního jara předvídat většinu těch věcí a v tu chvíli my se jakoby přepneme do toho krizového módu a okamžitě jedeme dál bez nějakých větších otřesů anebo komplikací. A připravit na nějakou tu krizi, nedej bože, se můžete právě třeba i s Miloslavem Hubatkou. Já jsem ráda, že jste s námi dnes strávil čas a že jste se podělil o vaše zkušenosti z doby, kdy jste vedl školu a stejně tak teď z doby, kdy působíte jako lektor. Ještě jednou díky a krásné odpoledne. Budete, prosím, určitě teď k dispozici, abyste odpovídal na případné komentáře a dotazy pedagogů, tak jako ostatně to bývá zvykem. Díky moc a nashledanou. Také děkuji a těším se na ty dotazy.